jsem to konečně venku. Teď jsem hrála videjko. Dáte to jo. Někdo mi sem dal taky do budky. Někdo mi sem dal. Mňam. To spapám za chvilku. Fakt za chvilku. Já mám to potom udělat timelapse. Jo. Timelapse. A já jsem Víček. Můj milovaný Víček. Chcete písničku? Tak prostě řekněte třeba takový komentář, ano nebo ne. A udělám videjko, který bude prostě s písničkou. Co budete chtít, ale jinak to začneme do videjka. Tak jo, to jsem já Víček. Mám otevřeno, do budky, tady já musím sežrat všechny. Fakt je musím sežrat. No. A teď půjdu zpátky ven. Ven. A to loli. Víček, jdu ven. Teď tu sem. Víček. Teď to lehnu. A on říkal, on nebyl na písničku. Ale musíte pokračování písničky, ale to je nebyl. Tak jinak. Nebo ticho radši. No tak já jsem já Víček. Teď půjdu na vás. Jo, já budu trošku ticho, abyste si byli ticho, jo. Ticho. Ticho moc. Nastaveno. Toto jíš. Seno. Tomu jde. Jo, a tak dej tu noci. Jo, začne tu noci, jo. No, tady běží. Ježiš, mám to dát do svých kříž. Uzavřu ho. Tom.